No, pojď sem, už tě mám, yes, to je ono. Kde je? Pojď sem, čekám. To p***y, zase prohrál. Vova, to je. Vova, klid. Uklidíme se, nádech jde. Teď si zahrajeme. Co chceš? Něco relaxačního. A co jako relaxačního? Vova, to nech na mě. Zahrajeme si totiž. Minecraft. Minecraft? Au! Minecraft! Minecraft! Schweinkrocken! Sednout? Kamaráde, tak to si děláš srandu, ne? Co to je za grafika? To je z roku 1980? Toč schválně, příteli. Jako jak schválně? Je to relaxační hra, u které nejsou žádné nadávky, konflikty. Jsi tu sám, se svojí myslí. Ale nějak se mi nelíbí ta grafika. Mluví. To je schválně. Find a tre e punch it tu zolet v od. Správně jsem to pročetl, protože tam jsou takové kostičky, že ani to pročíst normálně nemůžu. Hovi, zde máš soupis úkolů, které budeš muset splnit, aby si se naučil hrát Minecraft. Tak jo, tak mě nauč hrát tuhle hru a já tě naučím skákat. Hej, dívej ty, já dělám parkour. Ty krásu. Jepsiko. Vova, nech ten parkour už. To si dělej venku, teď jdeme hrát. Tak Vovi, tvůj první úkol bude udělat si dřevěné náčiní. Takže natěš dřevo. To jako, že tahle mám mlátit do toho stromu. Ano. Tím si natěš dřevo. Hele, tam je ovečka. Ovečka, pojď sem. Počkej. Dívej, ovečka. Můžu natěžit ovečku? Nemůžeš natěžit ovečku, to můžeš zabít. Ale tu potom zabiješ mečem. Tak jo. Tak, ty zmáčkni písmenko E. Můžem? Ano. No. Tlačíš nebo ne? Tak, teďka zmáčkni písmenko. Tady běhá. Teďka zmáčkni písmenko E. Klikni na dřevo. A dej si ho do craftingu. Co teď? Teď zmáčkni CTRL a klikni na ty dřeva. Co teď? A vem je všechny. A co mám dělat? Klikni na ty dřeva dvakrát. Ještě. Tak. Teďka takhle drž pravý tlačítko a projď do těch čtyř kolenek. Tady. A drž pravý a projď ty čtyři. Drž pravý tlačítko a projď ty čtyři. Tak. Drž pravý tlačítko. Tlačím. Držím. Jo, už si jedno. Dobrý, co teď? Teď ty dřeva vrať do inventáře. Zmáčkni shift. A klikni na ten kraftu. A co teď? Teď. Dej Ečko znova. Teď si kolečkem najít na ten crafting table. A pravým klikni na zem. Tak, teď si rozklik crafting table. Proč to je tak komplikovaný? Nemám tušení. Co teď? Teď vem. Vidíš, a tady ti to už radí, když položíš ty třeba zpátky do inventáře. Tak tady ti to už radí, vidíš tu tyčku? Tu potřebuješ. Tak, a teď si je vem. Tak? Tak, a teď... Ne. A teďka vem ty tyčky znova. A pravím dej tyčku do dolního veprostřed a úplně veprostřed. Tak, teď tu tyčku polož, tu poslední. Teď vem to dřevo. A dej úplně do vrchní lišty. Tak. Ano. Do všech tří. Do všech tří. Tak, teď tě vraj do inventáře.
Já už jsem unavený z toho, to je docela těžká hra. Co teď? Tak? Co teď? Ano. Ty se nesměješ, řekni, co mám dělat. Tak, Bobo. Tvůj první úkol bude postavit si přístřeše, neboli baráče. Jak můžeš zde vidět? Pokrač. Jak můžeš zde vidět, tohle je můj přístřešek. Okna jsou trochu rozbité a dveře nepoužívám. Dveře používám tyhle. Ale tvým úkolem teď bude postavit si svůj vlastní. A ať trošku vypadá, musí být krásný, aspoň jako tenhle to. Já nevím, já jsem to nikdy nehrál, nevím, jestli to tahle dá. Ale to zvládneš, jo? Tak jo. Držím palečky, fuj, fuj. A? Konnichiwa? Anima yo, anima. Anima yo, anima. Anima yo, anima. Anime, Jimu Bia, Ajue, Jia, Aleo, Lea. Tip! To jsi jak udělal? Normálně. Jsem hrál a to udělal. No už mě to nebaví, to je moc easy. Já bych asi šel na proskoumovačku. Kluci, jdete se mnou? No, já bych šel. Tak jdem. Jo. Kluci, stop! Posadit se, ukážu vám proskoumovačku v Minecraftu. Hej, co děláš? Hej, co je? Neřvi, co se lehnu? To byla nějaká ruka. No, dobrý, už je pryč. Tyjo. Kluci, zlato! More, vem ho už hned! Zdrhej! Hele, dívej, jakou farmičku jsem udělal. To je nádherný, Vova. Já vím. Tyjo, máš jí fakt rád. Počkej, já potřebuji se na záchod. Co je? Dej ti moje šance. Co tady děláš? To, já jsem ti to, jenom tady máš to, když na to šlápneš, na tu plošinku, tak se ti otevře bránka k těm zvířatům. No, jsi mi to vytonil. A dostanou automaticky najíst. Jsi mi to vytonil, jo? Nemáš za co, kamaráde. Děkuju. Nemáš. Počkej, já co mám šlápnout a co se hodí? Jenom tady na tu plošinku šlápneš. Ha, tak jo. Co? Co to je? Co tam bliká? No to je to otvírání. Ha! Prank! Já ti dám prank! Ty si říkáš, že to je nenasilní hra? A podívej si, kde jsou moje zvířátka. Krávičky a ovečky zmířily. Hele! Tam je měsíc! Dá se letět na měsíc? No ano, dá. Dá se postavit raketu, předpokladám. Jo, raketa, přesně tak. A tak jo, tak jdem na to. Postavit, jo. Jenom mi řekni, jak se to dělá, postavím raketu a plotím. Takže tak zmáš inventář, tam máš veškerý náčiní. OK. Tak. Teď si vem obsidian. Tak. Teďka si vem redstone torch. Napiš red, jo, to tam máš už. No. Tak teďka si vem. Já ti to tam napíšu. Tady to. Poletíme? Přesně tak. A teď si tam dej ještě pix jako prasátko, tam potřebuješ mít prase, ať na tom, na té raketě něco živýho. Prase tam. Není. Se tam dejchat. Tam není prase, tam je jenom... To, no to je vajíčko, to první. Okej. Okay. Se? Ne, místo me, no místo toho restovnu třeba, no, nebo toho meče, to je jenom. Ano, no. No a teďka zmáčkni to vajíčko. Zmáčkni znova Ečko. A teď postav tu raketu. A jak?
Musíš tam mít všechny ty 4 ingredience a ono je jedno, jak bude vypadat. Hlavně tam musíš mít všechny 4 ty ingredience. Počkej, co mám dělat? Postav tu raketu podle toho, jak chceš, ale když ty 4 ingredience budou u sebe, tak ono se to vcucne a vytvoří to tu raketu právě jako automaticky. To je v Minecraftu hodně dobrý. Tak je. One hour later. No a teď to zapal tady. Zapal to? A vyleč úplně nahoru. A teď poletíme. Čekaj, se vteří. Proč se nic neděje? Co? It's a prank! It's damn it's a prank! Ty! Proč zase kecáš? Proč mě prankuješ po druhé? Dobrý. Tak se nechá napálit vždycky. Tak jak se tam dostat na ten měsíc? To nejde, Bobo. Nejde? Nejde. Já jsem si dělal srandu. Já ještě jednou to zkusíš, tak tě zabiju. První. Dobrý, tak dneska jsme hráli s Toníkem Minecraft. Minecraft a já jsem to řekl schválně samozřejmě. Těšte se na další videa, like, odběr a všechno najdete v popisku, odkaz na parkourový tábor, na oblečení skills a na všechno, co si přejete. Tak, čau. Čau.